Me.
Sure. Thank you.
To by bylo těžší asi. A dáme, kdo by hry hrál. No, jo. To bude asi nespravedlivé, když hrál. Dáme na dva. Na dva vítězů. Tak jeden na dva, kdo by hrál. Uvidíme. Došel kredit. Správně, práva.
to sú. Ešte jeden. Mladej už je, to je přesně, mladej už je furt. To by jsme tu byli dlouho, jeden, dáme já. Jo. Mladej už je furt a já se teda přijdu pozdě na trénink. Já si myslím, to chci. No, právě. To ne, hned dostanu psychický stres z tebe. Tak už to ne. Pojď. Krásne, čau. Radku, plásni si s nima, plásni si s nima. No běž. Takhle. Takže také to vypadá asi, když ne, mistr z republiky
letíme kolem 10. místa do republice, letíme s 80. hráčem. Michale, jak se cítíš? Je to šlo na začátku. Na začátku to šlo, viď? Než se na věku zehrál. Trošku, no. Pak už to bylo horší. Radku, jak se cítíš? Dobře, ale asi před zápasem bylo líp, jako. Teď jsem nějaký znavený, no. Marek šel bar v začátku, víš? No. Tak mladej, nadějnej, perspektivní, to je těžký. A ještě větší podporu. A ještě větší podporu. Tak já doufám, že se vám to líbilo. A... všichni budeme fotit, přijďte ve fialovém, Boruškovém přijďte a uděláme společné foto za asistence Martina. To jsem já. Tak jo, díky, tak hezký zbytek večera. Jo, ten to odkryje tu ruku úplně třeba v poslední, jako to je setinka sekundy a to je sporné, když se to pustíš na video a zpomalíš to, tak prostě to je tak špatné pravidlo, že se na to každý vykašlal. Já jsem se paradoxně na to zaměřil na ty poslední 30, co jste hráli, když jsem viděl přes ní a nepřišlo mi to jako. Ale ne, to já si tím, že už jsem jako asi... Ne, je to jako, já bych řekl, že to je jakoby... A tak to dělá asi... Tak to dělá ne. To dělá každý. Už to ze začátku, jak to byla novinka, tak to každý jako odkrýval, snažil se a to. Dneska tím, že to vůbec nefunguje nějakou kontrolu nebo toho, tak to každý hraje jak chce a vrátí se k tomu jako zpátky. A to byl dlouhý servis, jak vyhájí. To jsem vždycky měl, že jo? Ty jo, to jsem jo, to jsem riskoval, ale to mi šlo celkem to. To nevím, jestli to bylo tím dělem, ale jsem reagoval vždycky. Ne, tak ty vám ti to dal na dlouhou ruku, že jo? Ty to dal tam dobře a byl si jako pro srandu. Jo, ale pak na tyhle páky hraješ ten podobný. Jo? Jo. Ty já jsem, když hraješ extra proti pravákovi, tak mu hráš jenom jednou, že to zkusíš. No. Ale jinak... Já s pravákem hraju, protože levák on, jako když hraju ten backendovej, no, tak on utíká a přesně mu to jde do té ruky, no, že? Takže tady musím hrát, aby on to měl trošku proti té ruce. To je vždycky, no, jako s levákem. Ale jako nepřijímá to špatně. Jo, ty první situace, no, jakože úplně jsem si říkal, že to přijímá dobře, jako. No paradoxně, jak to dal obloukem a pak ty si přešel a pak už to bylo jako hrozně. Ten backend nad stolem křížem, to je jako konec. To je fakt konec. Ne? Jo, jako, jo, když no. To já to... Tak dobrý, no, kluci, jak se běžte vysprchovat, vybereš... Michale, co obecenstvo? Byly tady i malé ženy. Byly úžasné. Máš nějaký kontakt teďka už po zápase bez obdaře nějakým kontaktním číslem? To možná ještě možná bude. To možná přijde, že jo? Zítra je taky den vlastně. Na tiskovce. To je pravda, to je pravda. Černé nebo červené? Radku, hezký, dobrý. A šortky taky. Dej i šortky, když už. Klidně bez trenek, to už. Ty naděláš. Už jsme takový neviděli. Tak, jdeme. Můžete to tady kolko nechat?